Kdyby mi někdo řekl, když jsem ještě byla blank flank, že jednoho dne budu mít samostatný projev na Celestíně škole magie, nevěřila bych tomu, ale... Jen doufám, že na to stačím, protože ráda vidím, že vy také a že budoucnost magie je v dobrých kopítkách. Teda, to bylo ještě lepší než 11krát předtím. No, já nevím, Spajku. Ráda bych ten proslov přednesla bez nahlížení do kartiček. No tak, Twilight, nemůžeš být nervózní z proslovu před skupinkou studentů. Já nejsem nervózní, ale musím jim dát dobrý příklad, obzvlášť studentům magie. Proto ten proslov musí být... Perfektní. Přesně tak. Projeďme si ho znovu. Když mě princezna Celestia požádala o proslov, dostalo se mi cti pohovořit tady o svém nejoblíbenějším předmětu – magii. My little pony, my little pony. Na dlaně srdce, jak je věrné, se by být milý, jak známé je, a zkouzlí nám to známé. Vaše přátelství moc magickou má. My Little Pony. Souběžného nabití Cutie Mark se ještě musí pochopitelně vyhodnotit, ale... Zpřetrhaná pouta, první část. Další diapozitiv. Ze své vlastní zkušenosti vím, že síla magie Cutie Mark je pravá a skutečná. A v případě mých přítelkyň a mě je možné jí vystupovat k jedné události. Bez závodu Rainbow Dash na obranu cti Fluttershy by k duhovému jiskření nedošlo. Fluttershy by možná neobjevila svou lásku ke zvířatům. Applejack by si možná neuvědomila, že patří na farmu. A Pinky by možná nikdy neodešla z té své. Těžko si představit Rarity bez smyslu pro vytříbenou dokonalost. A Bůh ví, jak by asi vypadal můj život. Bez duhového jiskření bych se možná nedostala na školu magie. Celestie by mě nepřijala jako svou žačku a neposlala do Ponyvillu za přáteli. A asi to nejmocnější na magii Cutie Mark je přece naše vzájemné propojení. Ale... pravá otázka ohledně magie Cutie Mark zní, koho vlastně ovlivňuje? Starlight Glimmer? Určitě jsem ji tam viděla, ale při druhém pohledu už ne. Bojím se, co může mít za loupem. Určitě nic dobrého. Když si ji viděla naposled, moc ráda nebyla. Nutit všechny z vesnice mít stejnou Cutie Mark nebylo správné. Museli jsme něco udělat. No jo, a teď se ti přišla pomstit. Nebo ji ohromně zajímal tvůj proslov. Upřímně, Spajku, nejsem si jistá, co jsem viděla. Ale dokud mám přátele, vím, že bude všechno v pořádku. Možná jsem byla z proslovu nervóznější, než jsem tušila. Jo, to zní líp, než že se Starlight Glimmer vrátila s plánem pomsty. No jo, takhle to opravdu zní poněkud pošetile. Nebo je to čistá pravda? Vítej doma, Twilight. Děláš, Starlight? Řekla bych ti to, ale nechci tě připravit o překvapení. Tohle už potřebovat nebudu. Thank you.
zmizela? Já nevím, Spajku. Raději to zkusíme zjistit. To bychom mohli začít tímhle. Spajku, ne, nesahej na to! Cloudsdale? Starlight ani nemá křídla. Proč by sem chodila? Nevím, Spajku. Zdá se, že umí létat pomocí magie. Měj oči do kořán. Nevíme, co má za lupen. Není to Rainbow Dash? Nepřišla tě Rainbow Dash nějaká mladá? A neviděla jsem Cutie Mark. Nezdá se ti? Že jsme se ocitli v době, kdy Rainbow Dash závodila s těmi tyrany, co se posmívali Fluttershy a kdy předvedla duhové jiskření? Spajku, tohle by dokázal jen Star Swirl Verdict. A i on se vrátil jenom o týden. Jak by mohla Starlight dokázat víc než největší čaroděj? No, s tímhle. Star Swirlovo kouzlo, ale ne! No tak, pojďme! A kam? Na závod. Nechci přijít o to jiskřeň. Wow! Omlouvám. Hele, co je? Krása! Už brzy zjistíš. Nevím, co ta Starlight chystá, ale raději to zjistíme, než bude pozdě. Twilight? Já myslím, že to už asi je. Twilight, kde je tvůj hrad? Mapa nás vtáhla zpět, ale to, co Starlight provedla v minulosti, změnilo přítomnost. Ale proč? Jak jsme se sem dostali? A kde je tady? To spíš kdy? Jak to myslíš? Starlight upravila Star Swirlovo kouzlo. No a potom nějak skrz mapu odcestovala do minulosti a něco změnila. A pak nás mapa vytáhla zpátky do přítomnosti. Takže jsme zpátky tam, kde jsme začali? Ne, tak úplně. Všechno je jiné. Hele, vždyť už nedává smysl ani ta mapa. Křišťálové království zabírá půlku Equestrie. Navíc tady chybí ten hrádek. Přesně. Tohle je na nás dva až příliš. Myslíš? Musíme vyhledat naše kamarádky. Mně se to vůbec nechce líbit, Twilight. Já vím, Spajku, ale je to Ponyville. Co by se tu mohlo stát? To je Sugar Cube Corner? Já to nechápu.
Já myslím, že tu není. Nevím, jestli je aspoň něco při starém. Znám místo, které se změnit nemohlo. Co si přejete? Tak ráda tě vidím. Nemohli jsme najít Pinky, Rarity, Fluttershy ani Rainbow Dash, ale já věděla, že ty tady budeš. No to se ví, je to můj domov. Ale u všeho sena, kdo je Pinky a Fluttershy? A ty jsi kdo? Co? Ty nevíš, kdo jsem? Ne, je mi povědomí jenom jméno Rarity, ale ta před lety odjela do Manhattanu. Jasně, nejspíš, aby se stala světoznámou návrhářkou. To bych neřekla. Co vím, měla pomoct věci jako všichni ostatní. Věci? Válce proti králi Sombrovi a Křišťálovýmu království. Co? Kde jste vy dva byli? To spíš, kdy? Já vím, těžko tomu věřit, ale ty a já a všichni ostatní jsme kamarádky. Nepraštila se s hlavou obasu s moštem? Říkám ti pravdu. Klidně pojď se mnou a dokážu ti to. No, přiznávám, že v tomhle kraji žiju celý život a nikdy jsem to neviděla. A k ní by měl patřit i zámek, chápeš? Spíš nechápu, co to má dělat s tím, že se známe. Jiná pony jménem Starlight Glimmer cestovala pomocí mapy do minulosti a změnila ji. Z nějakého důvodu tu mapa zůstala, i když je všechno jinak. Jak jinak? V našem světě se nevede žádná válka s králem Sombrou. Pověz nám, jak ta válka začala. Třeba zjistíme, kdy se všechno změnilo. Tak to je snadný. Spolu s Křišťálovým královstvím se vrátil i král Sombr. Netrvalo dlouho a donutil všechny své poddané, aby za něj bojovali proti Equestrii. Stojí princezna Celestie. Musí se zapojit všichni poníci z Equestrie, přiložit kopyto k dílu a dělat dnem i nocí, abychom neprohráli. To ale není možné. Krále Sombru jsme zastavili. Ty, já a další kamarádky. My nejsme kamarádky. Aspoň ne tady. No jo. No, snad vám to k něčemu bylo, ale já se musím vrátit ke konzervám. Děkuji, však my to napravíme. Oh, to doufám. A jak to napravíme, Twilight? To nevím! Jistě víme jen to, že Starlight zabránila duhovému jiskření. A to, že tu zůstala mapa. Spájku, to je ono. Mapa je spojená se stromem harmonie. Musí cítit, že není něco v pořádku. Proto je ještě tady. Použijí Starlightinu verzi kouzla. Vrátím se o kousek a zastavím ji, než zjistí, že jsme tam. Teď už jenom musíme najít Starlight a zase...
Ano, najít ji bude hračka, ale zastavit ji, to bude o něco horší, veďte. Nechci ti zklamat, moje milá, ale to kouzlo jsem stvořila, abych se vracela v čase. Takže i když ho použiješ ty, spolu s tebou odešle vlastně i mě. Nebylo těžké změnit Star Swirlovo kouzlo, udělal tu těžkou část. Ale vymyslet, jak využít mapu, abych se dostala kamkoliv v čase i prostoru a tebe stáhla s sebou, tak tím se překvapila i sama sebe. Já věděla, že mě zkusíš zastavit. Ty jsi tak předvídatelná. Proč bych tam nechávala ten svitek? Když se zhodotkla, mapa tě poslala přímo sem, abys viděla, jak jsem vymazala to jediné, co tě spojovalo s tvými přáteli. Má vesnice, moje milá, byla svatyní radosti, kde nikdo nebyl víc díky svému znamení. Byla to vzácná oáza. A ty s ostatními jste mi ji sebrali! No a teď ti seberu něco vzácného, já! Bez iskření si totiž ty a tvé kamarádky nevytvoříte to jedinečné pouto Cutie Mark. Je to znamení za znamení. Jedině takhle mi to přijde fér. Co musíme udělat? Tak jo, oči na stopkách. Jo. Až profrčí Rainbow Dash a ti tyrani, musíme zastavit Starlight. Twilight? Tak se připrav. Já vím, ale... Protože se může zjevit kdekoliv. Třeba tamhle? Povězte mi, jak by vám asi bylo, kdyby to někdo řekl vám. Co se tady děje? O, nic závažného, jen jsem těm dvěma připomínala, jak může popichování bolet. Nech toho! Tedy, vážně? No jistě. Přece ve světě, kde je každý pony originál, mají někteří takový pocit, že jsou možná něco víc. Ale proto ještě nemusí být krutí, že ne? Ne, jistě, že ne. Není tedy velká škoda, že nežijeme ve světě, kde jsou si všichni rovni? Potom by si nikdo nikoho nedobíral. Nebylo by to krásné? Ne, nebylo. Tedy bylo by fajn, kdyby nikdo nikoho netrápil, ale to není totéž. Pojď, Fluttershy, tak nechceš si tu dráhu proletět se mnou? No, trénink by se mi jistě velmi hodil. Přemluvila si je, aby ji netrápili, jen abys zabránila jiskření. To není pravda. Přesvědčila jsem je, aby ji netrápili, protože by si všichni měli být rovni a že nebude jiskření, je jenom bonus. Dívej! Ještě jsme neskončili. No, když si to myslíš... Ahoj! Můžeš na minutku zastavit? Jasně. Ty prý jsi docela rychlá. Docela? Jděte, jsem totiž mnohem rychlejší. Tak jo, a nechceš si to rozdat? To by nebylo fér. Vždyť ty už jsi dospělá, ne? A počkat, ty jsi Alicorn? No tak, jsi přece rychlá. Promiň, já si vzpomněla, že už mám někde být. Tak poslouchej, nemusíš se mnou závodit, jenom leď dost rychle na duhové jiskření, rozumíš? Cože? To já nedokážu! Vlastně nikdo, ani to neexistuje! Je to jen babská povídačka. Ne, není, já vím, že ne. Já tě přitom viděla, v budoucnosti. Tak jo. Dobře, tak já letím. Ne, počkej! Tady, Twilight, co pak se stalo? Nepřemluvila si Rainbow Dash k nemožnému? Inu smůla. Ugh,
nevyšlo. Je to těžší, než jsem čekala. Musíme to zkusit znovu. Ty, Twilight? Promiň, ale nechci žít v tak příšerné budoucnosti. To asi nebude třeba. Pinky? Fluttershy? Ticho! Changelingu! Všichni sluhové královny Chrysalis nalezení v tomto lese musí být zničeni. Pokračování příště. V českém znění Michaela Šrůmová, Roberta Bartuňková, Blanka Šrůmová, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá-Hanáková, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová. Překlad Jana Děžínská, dialogy Radka Přibyslavská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2015.